Ty jsi, vole? Co se stalo? Spadl jsi? No. Spadl jsi? Ale jo. To je borec. Jeden to? Hysi. Ty jsi opadil, no. Ale hustý, kámo. Tak uvidíme, jestli se nemáš na vrchol. No nic, budu muset na něho asi trošku čekat. On má úplně světou zadní gumu. Nepříjemný. No takže už je to 5 minut, Pavel pořád někde. Někde asi zasekli. Tak já ho jdu zčeknout. Kde jsi, vole? Vole, mě jediný, co to dělá, jak by to hrabe, vole. Co jsem si myslel? Spadl nebo co? Jo, vole. To letěl ze strany po zádech, vole, tak benzínově tak všude. To je příjemný. No nic, tak pojedem polňačku. Je to jenom hrabé, vole. Dvakrát jsem to zkusil. Se ti úplně nedivím. Krávo, tak tady to je hodně krásný. Jo, ne? Tam tohle, tam to je cesta dolů, ne? Z Kolpitu. Tam. K té řece. Tam vzadu. Tam jo.
nasadit. Tak tohle je hodně hustý, kávo. Tady už začíná být trošku zima. No ale už jsme ztratili výhled. Tady už bych ty vole asi ani autem nejel. Ty vole, jako dáváš tomu pěkně, vole. Ne, že bych ti jako nestačil, ale nechce se mi jet rychlejš už tady. Takovýma sračkama, ty vole. Však to za tebou to ty vole lítá. Všechny skočí, vole, mě to někdo ulítne úplně prdel, vole. Yes! Kámo! Hlavně ta rovinka tady, kámo. Jo, no, jak bude se sedět. Jo, asi to mám jenom volat dvalce. Ty píčo. Tak co, jdem dál? To bychom já mohli nějak vyjet. To je vede ještě další cestu, no. Jak to? Oba lomeny. Ne.
To bude znamený. Tak nic, tak jdem zpátky. Říkám, že spojku nepotřebuješ, ale brzda bude horší. Právě jsem si uvědomil, že se ze mě stává vloger, protože celou dobu mluvím do videa. Mluvíš do videa. Jo? Hustý, zvládli jsme to.